Yep. Yeah. Tam musíš dát tu kartu. Ne, do toho. Jo, jo, jo. Jo, tak úplně pěkná. A já jsem teďka opálená, ale je to mega hezký. Já budu zvracet z balkonu, až budu zatáhnit vlastně. Je to fakt mega pěkný, je to strašně hezký. Je to super. Tak už jsme na pokoji, doletěli jsme, všechno bylo v pohodě, akorát před náma sedělo nějaký mimino, který pořád řvalo, takže se nedalo moc spát, ale prospala jsem se a nějak vám to tady ukážu. Nakonec jsem přemýšlela, že to asi udělám na dvě části ten vlog, protože nechci, aby to mělo půl hodiny. Takže tak, ale zase si to tady chci užít, abych prostě jako pořád nenatáčela, takže tak a teďka si půjdem dát asi něco k pití, ten pokoj je fakt strašně hezký, je to hrozně super. Jsme tady s rodičema, někdo s tobou psal na TikTok, že je to takový divný, že jsme se jeli jenom já s mým klukem, takže jsme tady s rodičema. A pak půjdem asi do moře, půjdem se vykoupat a tak, pak vám to tady ukážu, jak to tady vypadá, je to strašně hezký. Takhle vypadá teda ta koupelna. Ještě jsem vám chtěla ukázat jednu věc. Jsou tady takhle zase nějaký vzorečky jako nějakého jako body lotion, potom jako šamponu a takhle. Ale mají tady i takhle jako dental kit a v tom je takhle kartáček s pastou na zuby a pak je tady ještě shaving set a tam máte takhle žiletku a u toho i nějaký jako shaving gel nebo něco takového. A je tady i shower cap a sewing kit, což znamená, že tam je prostě jako koupací čepice a pak šitíčko, což je hrozně super. Na záchodě je telefon, záchod, tadáž a takovýhle sprchový kout. Líbí se mi to, paráda. Je to tady fakt strašně hezký ty pokoje, jsou fakt úplně fakt nejhezčí pokoje, ve kterých jsem kdy byla.
došel než. No. No a teď otoč. Ten nejde. Aua. A jdem se tady podívat do nějakého snack baru, protože já mám hlad. Hrozně jsem spálená, fakt to strašně pálí. Teďka se půjdu namalovat a pak půjdeme na večeři. Nevyšpoluju. Teďka jdem na večeři, nevyšpoluju. Ty vole, máš deřich, ty vole, jak je to, ty vole. Čokoláda chutná úplně stejně jako takový ty levný čokolády v Albertě za těch asi třeba 20 korun. Prý to pálí, ale nevidím. Doufám, že se máte hezky, já už ten kousek točím třeba po 50, protože venku pustila nejdřív závlahu a pak se mi to prostě nelíbilo. Takže tak, ale jenom jsem chtěla říct, že tenhle ten vlog asi nebude úplně jako z každého dne, prostě jako celý den, že prostě nebudu jako říkat, no tak teďka jsem stala, teďka jsem prostě šla na snídaně, protože to by bylo podle mě strašně nudný a vás by to taky nebavilo. Takže sem vlastně budu dávat jenom jako věci, co jste v tom vlogu ještě neviděli, je na záchodě, takže fakt super, dělá bordel. A jenom jsem ještě chtěla říct, že tenhle hotel je fakt strašně velký a je to tady hrozně super. A ty lidi prostě, ten personál jsou fakt strašně hodný a prostě vždycky vám se všem pomůžou. A můj kluk má vlastně od malinka bezlepkovou stravu. A ptali jsme se tady, protože mamka, jako když ten hotel hledali s tátou, tak zjistili, že tady má jakoby i bezlepkový jídlo, což je hrozně super. Tak jsme se vlastně jako zeptali nějaký paní jako v týdelně, jestli tady mají teda bezlepkový jídlo, protože nemůže lepek. A zavolali nám kuchaře a ten s ním prošel celou jídelnu a řekl mu, no tohle můžeš, tomhle je lepek, takže to nemůžeš. A pak mu udělal i jako vlastní prostě desert bezlepkový. A teďka na snídani nám taky přinesli jako talířek s bezlepkovým jídlem, takže je to hrozně super. A takhle jsem to vlastně jenom chtěla říct, ještě ty nechty mám teda od Bay Nails, na to jste se mě taky hodně ptali. A to už je všechno, protože fakt to natáčím asi po 50. a už neumím mluvit, už ani nevím, co jsem chtěla říct, ale prostě s tím jsem spokojená, takže tak. Thank you.
tady extrémní vedro. Ta pláž je kamínková, nebo jako s kamínkama, ale tady potom u nohou je to víc takový smíchaný s pískem, nebo jsou to hodně miniaturní kamínky. A tam vepředu jsou větší a už jde do vody, takže se jdu převlíknout, jdu si vzít brýle, madračku a jede se až k bojkám. Teď jsme vylezli z moře, šli jsme se akorát do baru vzít nějaký pití a nechci mi pořád držet, takže super. A dala jsem si ráno trošku řasenky a vůbec se nerozmazala, takže super. A viděli jsme sépě. Tak já už jsem se teda vykoupala a dala jsem se jenom nějaký pyžamo, protože se teď půjdu namalovat. Niky dělá stream, já ho udělám večer a asi se vám teda ozvu, až budu nějak jako přichystaná a půjdem na večeři. Tak já už jsem namalovaná, udělala jsem si nějaké linky, obočí. A teda až akorát přišel z fitka před asi 10 minutama, spadla mu činka na ucho a trochu mu z něj teče krev, ale jenom jakoby tady z kraje, takže to není nic vážného naštěstí, digeš. A potom půjdeme buď na ten tenis, anebo na večeři. Ještě se musíme domluvit s rodičema a pak vás vezmu s sebou. Tak nakonec teda nejdřív jdeme hrát tenis, tady i Tadeáš. A potom půjdeme na tu večeři. Tady je Nik. Toto je hra. Tyčka a Tadeáš, jo? Už jsme dohráli tenis, my se teďka půjdeme najíst, protože oni už večeřili. Já a ne. Pak půjdeme ven na fotbal se koukat. Grealish allows it to run across his body. Jenom bych chtěl Američani aspoň na... Guys, jenom jsem vám chtěla něco říct, tady je takový obchůdek, tady to. A mají tam úplně všechno, teď jsem se tam koupala, lepidlo na nechty, protože nevím, kde mám to svoje, upadly mi dva. Mají tam úplně cokoliv, mají tam jídlo, mají tam Cheetos, mají tam Reese's, mají tam od jídla až po nějaký, já nevím, suvenýry, prostě nějaký magnetky, lepidla na nechty, já nevím, cokoliv, madračky nafukovací, mají tam čepice, teda jakoby klobouky nějaký, mají tam šátky, brýle, nevím, pantofle, cokoliv, mají tam fakt úplně všechno. Mají tam i Starbucks, takový ty lahvičky, jako ty kafe, nevím, proč tam něčím ten týpek. A mají tam fakt úplně všechno a tady si večer budeme zahrát ping-pong. Takže tenhle hotel je fakt strašně super, tohle je na tom úplně to nejlepší, prostě ten obchůdek. Je to v tom hotelu, ale platíte za to jakoby své peníze, chápete. Ale je to fakt strašně super. Tady je tahle ta jako programová tabule, má to tady to v angličtině, v italštině, ve francouzštině i v němčině a dneska má být nějaká MTV show, nějaký program, nevím, MTV show, nevím, co tam bude, Music Television a mini disco od 20.30. Jsou na baru? No ne. Tak si jdem pro kolu. Thank you.
teďka jsme doobědvali, půjdeme si tady do takového, ty kroma jsou uklouzla, do takového informačního boxu, který má jako na starosti animátoři, tak si tam půjdeme půjčit, nebo si tam půjdeme domluvit, protože tady je minigolf vedle toho tenisového kurtu, tak si tam půjdeme domluvit, že si půjčíme, jsem chtěla říct, tenisové pálky. Prostě golfový hole. A teďka jsme se ještě chtěli půjčit pálky na... Ne na minigolf, pálky na ping-pong, ale teď ho někdo hraje, takže si asi půjčíme jenom ty na ty. Tak prý i to, tak si půjčíme hlavně tyhle na ten minigolf a pak půjdeme k moři. Tak už jsme po obědě, byli jsme teďka v bazénu, ale mám zase řasenku úplně všude. Jdeme vrátit ty golfový hole z minigolfu a půjčíme si pálky na ping-pong a večer nás čeká zase tenis. Jsme tady byli s nějakýma dveřma, podle mě tady třeba nemůžeme ani chodit vůbec, ale jdeme vrátit ty hole. Už máme pálky. A teďka nás seřvali nebo neseřvali, dělali si z toho srandu, ale my jsme si včera počili 5 holí a 5 míčků. A nikdo jiný si zahrát už minigolf nemohl, protože jsme vybrali všechny, takže nás trošku seřvali. Jenom bych vám chtěla říct, že už mám druhý hole in one, takže mega super, jsem úplně golfistka, že jo. Ty vole, to jsem přesně věděl.